stanice Zábřeh-Tomany, mezistátní vlak LE číslo 1361 společnosti Leo Express, zastávání nádraží, pravděpodobně Olomouc-Hlavní nádraží, Přerov, Ostrava-Slino, Ostrava-Hlavní nádraží, Bohumín, Česká republika, směšný vlak číslo 1704 společnosti České dráhy ze směru Jeseníny, pravidelný přínos 16 hodin 26 minut přijede ke druhému nástupišti na 6. Stanice Zábřeh na Moravě. Vlak LE číslo 1364 společnosti Leo Express ze směru Kardinál-Hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 16 hodin 36 minut přijel ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice-Hlavní nádraží a Praha-Hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 16 hodin 37 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Station Zábřeh na Moravě. The train LE 1364 of Leo Express Company from Gardiná.